tak jsem si říkal, kdybychom se s klukama dali třeba dohromady. Co by to lidi zajímalo? Ty vole, na vás bude lidi zajímat už jenom to, jestli nějak zajímavě nebo morbidně umřete. Já ti říkám, že revival letí. Dáme to do novin, Smoke je zpátky. Český Rolling Stones. Kde se tu bereš? To měla být ještě 2 měsíce. Prohlásila ředitelku Ašrámu za indickou rasistku. Tak se do toho pustíme? Já doufám, že to bude comeback jako za Patry, za všetkým. Ale ty jsi zkazil život, že se svožedil pozdě. A zase tím, že moc brzy. Já se cítím výborně, povedz. Vedu vám posilu? Co brbneš, vole? On je naozaj slepý, alebo má nervy zo želena. Tady moje nová asistentka. Není žádná tvoje asistentka, to je tvoje dcera, ne? Vy od nás něco poznáte? Moc ne. Ale znám hudbu vašeho syna, takže když mě táta nabídli, že můžu dělat s váma na tomhle, tak... Tak jste si povedali, možno si na synek na tatovom koncertě všimně. Moje utrpení se zájezdem důchodců konečně přinesl nás. Tak váš syn reaguje a co říkal na to, že mu teď budete dělat konkurenci? Musím říct, že se to moc líbí. Co to jako je, odvážní seniori? Teď je to morbidní. Člověk by nevěřil, kolik těch dětských je energie. Fakt vysmí. Však to dobrou rozjec. Če, pozri se, tak všetci umrieme, že si to ešte aspoň poriadne užijeme. Ja som starý a unavený. Ja potrebujem vydelať peníze. Ja som sa za posledných 4 mesiace snad pobavil víc než za posledných 40 rokov. A že mi takové zoufale ambiciózní netalentovaná za tie leta skoro zrpila, vole! Ako mi říká to pohľad? Promiň. Chcete vidieť, aké je to byť starý, plesí a pritom stále rovnako blbý? Tak zadívajte! Jste konečně vy prostateci všichni vychcaný? To... Šmarja, na silnici, vole! To není benzínka, kvůli?